Já jsem Preza, tohle jsou Backrooms a dnes se podíváme na level 666,666. To bude peklo. Tohle jsou ty nejvíc cool lidi, díky kterým vznikají tyhle videa. Přidej se k nim, buď taky cool. Jak už název napovídá a jak hlavně napovídá i podnázev této úrovně, což je planeta ohně, není level 666,666 úplně to nejpříjemnější místo k žití. Je to totiž doslova planeta ohně. Všude to hoří a kde to nehoří, tam je láva. Což není o moc příjemnější. Jinak tenhle level vypadá jako náš svět. Teda náš svět, kdyby byl zalitej lávou a ohněm. Takže tady vlastně můžete říct doslova, že země je láva. Proč se nesmějete? Každopádně přemýšlím, jak tohle to vlastně vypadá. Znamená to, že jsou tam celý města, jako na zemi, a ty jsou prostě v plamenech nebo zalitý lávou, nebo je to jenom příroda? A pokud jsou to města, jsou to nějaký náhodný města, nebo konkrétní města, podobný nebo úplně stejný jako ty u nás na zemi? O tom se level nezmiňuje. Každopádně je pravda, že tam mají být nějaký domky, a taky je pravda, že pokud je tam všude láva a oheň, tak tam možná nějaký města byly, ale kdo ví, kde jim teď konec, jo? Mimochodem nevím, jestli to důležitý, ale prej, když se tady v tomto levelu objevíte, tak se objevíte na náhodném místě, tak můžete jenom doufat, že to nebude jezírko lávy. Případně uvnitř lávové lampy, to by asi taky nebylo příjemný. Co mě na tomhle levelu zaujalo, je, jak se tady chová voda. Můžete tu najít domy, ve kterých je potrubí, ale neteče z nich voda. Vlastně nikde na téhle úrovni není voda. A není to jenom o tom, že by voda zmizela, i když si sem vodu vezmete vy z Front Rooms nebo jiného levelu, tak tady prostě zmizí, vypaří se. Nevím, jestli je to víc nějakýma nadpřirozenýma schopnostma tohohle levelu, že se prostě level bojí, že by ho někdo mohl uhasit, nebo jestli je tam prostě jenom takový horko, že se ta voda dokáže hned vypařit, těžko říct. Každopádně voda tady prostě není a mizí. Což mi připomíná jednu věc, já nevím, jestli vás to taky napadlo. Láva, oheň, mizí tu voda. Jo, myslím si, že tuhle tu úroveň stvořil zapálený hráč Minecraftu. Chápete, zapálený. A ještě jedna věc mi došla. Oni tady mluví o vodě, že mizí. A myslejí tím prostě vodu v jezírkách, vodu v čutorách, v hrncích a tak dále. Ale jak přesně? Tenhle ten level nakládá s vodou, co je uvnitř nás, protože my jsme z hodně velký části voda. To jako taky zmizí? To bychom tam asi jako fakt dlouho nevydrželi a pokud nezmizí, tak jak je to s dalšíma tekutinama? Co krev? V té je taky voda. Co moč? V té je taky voda. Můžu v tomhletom levelu plakat? V slzách je taky voda. Jak tohle funguje? A pokud ano, pokud můžu močit, pokud můžu plakat, můžu tím ten oheň uhasit? A zkoušel to někdo? Založit močící jednotku? Pojďme dál, pojďme dál. Každopádně až na tyhle konkrétní údaje, to znamená, že tady všechno hoří a kdo nehoří, tak je láva a že tady vlastně nemůžete mít vodu, tak se nic dalšího nedozvíme. Nevíme vlastně ani, jak velký horko tam je, takže nedokážeme určit, jestli je vůbec možný tam přežít a jak dlouho je tam možný přežít, ani jestli jsou tam nějaký místa, kde je to třeba lepší, já nevím, nějaký stíny, kde je třeba o půl stupňu míň, nevíme. Co ale víme je, že tady jsou entity, konkrétně jedna a to je Glitch Lego Harry. Začínám si říkat, že to byl spíš hráč Robloxu. Nevím, co je Glitch Lego Harry. OK, tak vypadá to, že glitchové, v tomto případě Glitch Lego Harry, tak glitchové jsou mocné bytosti, na které můžeme narazit všude různě po Backrooms. Jsou fakt silní, možná bych řekl až overpowered, protože mezi jejich schopnosti patří schopnost ovládat level, respektive cokoliv v tom levelu, takže můžou třeba myšlenkama zvednout kámen a hodit ho po vás. No a nebo prej dokážou, a to mi přijde teda hustý, vytvářet díry, které vedou do voidu. Takže když je naštvete, tak pod váma můžou dělat díru a papa, příští stanice, void. Konečná stanice. No a další entita, na kterou tady prý můžete narazit, je lávový pes. Nevím, jestli je to pes, který žije v lávě, nebo jestli je to pes, který je stvořený z lávy, nebo obojí. Každopádně jeho existence prý nebyla potvrzena. To je všechno. Co se týče kolonií, tak vám asi došlo, že v nedru není úplně nejlepší nápad stavět kolonie. Minimálně ne v tomhle nedru. Takže tady nic není. Prej to někteří zkoušeli, ale nedopadlo to. No a jak jsem? Prý vám stačí zapálit oheň na jakékoliv úrovni.
nevím, jako jestli jenom zapálíte ten oheň a to vás jako glitchne do levelu 666, nebo s tím ohněm musíte udělat něco dalšího, třeba do něj skočit, nebo kolem něho běhat, nebo nevím. Každopádně sem prej můžete stoupit kdykoliv přes level glitched out. Vyglitchovaný. Což teda zní jako další zajímavý level. Je to level, který je očividně rozglitchovaný a když do něj vstoupíte, tak na vás právě teda ten glitch působí a vy neustále tak jako glitchujete. Chvilku jste normální, chvilku jste glitchovití a jediná možnost, jak se toho zbavit, tak je ten level opustit. No, kdyby vás ten level zajímal, tak se na něj můžeme podívat zase někdy příště. Napište do komentářů, jsem glitch. Každopádně, jak teda ven tady z tohohle levelu, to by mě možná zajímalo víc. OK, tohle jsem nepochopil. Prej, když vstoupíte do nějakého baráku, tak vás to pošle na náhodnou úroveň. A když v této úrovni půjdete spát, tak vás to dostane do úrovně Dobrou noc? Level Dobrou noc je mimochodem vlastně obyčejná ložnice s postelí, nočním stolkem, oknem a dveřmi, kdy na tom stolku je prej lampa, která teda nefunguje, je prej hodně stará. Ta postel prej vypadá jako vězeňská postel, což tak nějak souvisí možná s tím, že ty dveře nejdou otevřít, takže jste tam možná doslova jako vězeň. No a pak je tam teda ještě okno, ze kterého se teda můžete podívat, ale jenom jednou, protože prej, kdo se z něj podívá, životu mu moc nezbývá. Proč? Nikdo neví. Zase, kdyby vás zajímalo, napište do komentářů sem Dobrou noc a třeba se na to koukneme příště. Každopádně level 666,666 ve mně zanechal spoustu otázek a ta největší je tady ta z konce, jo. Jakože chápu, že když vejdete v tom levelu do nějakého baráku, tak vás to teleportuje na náhodnou úroveň. To není v backroom nic novýho, OK, chápu. Ale co znamená, že když v této úrovni půjdete spát, tak vás to teleportuje do úrovně Dobrou noc? To jako platí pro jakoukoliv úroveň, je to nějaký jako rozšířený efekt levelu 666,666. Zmizí teda ten efekt, když z toho následujícího levelu teda zmizíme do jiného dalšího levelu, nebo už jako navěky v backrooms nebudeme moci jít spát, nebo co to sakra je. Tak dámy a pánové, to bude pro dnešek všechno. Příště se podíváme na další z nekonečných levelů s nekonečnými názvy, ale nechci předbíhat. Každopádně, pokud se vám tady tohleto video líbilo, dejte určitě like, napište komentář, sdílejte. Samozřejmě ten komentář zní, chci vidět do zákulisí. A taky mě samozřejmě můžete podpořit přes mé Hero Hero, popřípadě členství na tomhle kanále. No a nezapomeňte, že mám tričko. Úžasný Backrooms inspirovaný tričko, který z vás udělá toho pravého Backrooms průzkumníka. Jo a taky svítí ve tmě, což je hustý. To už ale opravdu všechno, mějte se krásně. A koukněte na tyhle videa, co jsou tady kolem mě, určitě jsou hustý. Tady je jedno o tom, jak mi ukradli Steam. To bylo děsivý. Je to sice na jiném kanále, ale je to děsivý. Tak dobrou noc.